Chtěl bych jenom říci. Ne, Karel Černou. A další. Sežene, jak si budeš tancovat? No, už si na dva partnera, už si nemluvím. Kdo? Ani neřekla. A když jsi řekla, že nebude? Jo, říkám, že bude. Jo. Počkej, já jsem na tebe vykašle. Tak Mirek, ne? No, já už na poslední chvíli nic dělat nebudu. Ne, tady je moje tohle. Takže zdravíčko. Hele, Baťko, tak. Zdravíčko. Zdravíčko. No. Několika to vypil na ex. To je dobrý. Ne? Šampán. Sladký. A nic mu nebylo. Ne? Před chviličkou jsme přišli. První dána. Dáme Tepe sladký. Hele, já se baví vodu. Jo. Jo. 15 let. Podívejte, 15 let. Už je kočka velká, Já se ostříhat. Ne. Mám pesničený vlasy. Když se budeš tím ostříhat, já jsem si koupil strojek. S tátou my jsme si koupili strojek. Tak přijď a já tě ostříhám. Konečky, to sekat. Co, Jindra už nechodí s tou holkou? On chodí od středy z Oliho, s tou Denisou. Aj. Zrovna s ní, jo. Počkej, až bude ona žárlit. Ale on ho nemá ráda. Denisa. Vy máte doma šmouhly? Ani děti neznají naše tady ty pohádky vůbec, vy? My máme něco. Co? Nic. Jo, my jsme řekli, že jdeme koupit kytičku pro Vladku. Jo, tati.